už věřím. Dneska tomu už věřím, konečně nám ze mě spadl trošku ten tlak těch všech mistrovství, protože teď jsme to měli všechno nadupaný, ale už jsem si to začal postupně nějak uvědomovat a už jsem začal věřit tomu, že jsem se stal mistrem do 23 let. Dnešní závod plnil jsem týmovou taktiku, která byla stanovená, ta taktika vyšla. Já jsem strašně spokojený, že jsem vlastně představil ten tým v dobrým světle, že jsme byli ve zásadě celý den vidět. Neskutečně dobře zajel dneska Kuba Bouček, 5. místo, prvním rokem muž, takže ta spokojenost z celého závodu je obrovská. Tak atmosféra byla super, i keď v podstatě teraz kvůli té koroně možná trošičku méně lidí, aj zo Slovenska méně přišlo, lebo to bylo trošku ďalej, ale trať velmi, velmi pekná, velmi náročná a super, zvládnuté. Tak určitě, no, bol som trošku nervózny, lebo predsa len tých pretekov som nemal veľa pred majstrakmi a som veľmi rád, že sa mi to podarilo, no. Tak v podstate teraz dlhú cestu domov a už pondelok letíme na majstrovstvá Európy, ktoré budú v stredu. Potom ma čaká Kopy Bartali a okolo Slovenska. Relativně ano, samozřejmě mě mrzí, že to nebylo vítězství, ale aspoň medaile a s tím, jak jsem závodil, jak závod probíhal, jak jsem spokojený. Ano, atmosféra byla super, trať byla hodně pěkná, náročná, tyhle si kopce krátký, tak to je něco, co mě sedí. Bohužel to ve finále nebylo zas až tak selektivní, ale i tak to byl hodně povedený závod a myslím, že i dost atraktivní pro diváky. Teď mě čeká mistrovství Evropy, v pondělí cestuju do Francie a hnedka potom budu navazovat etapákem Tour de Poitou-Charentes, pak pár dní bez závodu a Tirreno-Adriatico.